No, to jsme nebo co to je? Ne, to není. Myslím si, že tam bude tvoje tvář, to psali. Ale nevím, jak se to vypíná. Dej filtry. Dívej. Hýbej se. Ne, to je divný, já to nechápu. Jo, Udělej, otevři pusu. Tak to je luxus. Vítám to prase. Na mě. Ne, to jde jenom na mě. Otevři pusu pořádně. A mrká, tady mrká. Jo, on nemrká, i když mrkáš ty, to je dobrý. Cože? Avatar na to, na webce. Ona otevírá pusu a ona to otevírá taky. Ona mrká a mrká to taky. Hejbej hlavou. Cože? Počkej, ty filmy to co? Ježiš, to je roztomilé, ty vole. Ten je jak živej. Pak je tě. Zamrkej. Vyplázdni jazyk. Tak to je za moc. Je ten mě podobnej. Co když budeš cvakat úzkama? To nefunguje. To nehustý. On je smutný. Musíš se rozveselit. To budu nad tím, vole. Americký úsměv, hoď. No, Nevím, vypadá, že ne. Ty. přemýšlíme. Asi ne. Tenhle uši nemá skoro. Tenhle nemá uši. Tak ale co bude? Tyhle, se tak jako hýbe, nehýbe. To je buši, vole, blondětej. A dobrý, ne? A jo, Šouka je roztomilý, to není roztomilý. Jsme tam všichni. Zkreslení, jo, to je to zkreslení ve filtry. Ve filtry. A co je zkreslení? Já nevím, já jsem to nějak ještě neprolízala. Hej, myslíte, že to bude vidět ta moje kost, jaký mám zlomek? Takže Hej, počkej, co to je? Co to je tam takový? Uhní. Ale co je tam? Dívejte, bublinky. Budeš spolu v bublinkách. Jo, no. Tady jsme Já k tobě úplně jsme spojeni. Vezmeme se, kači, to je naše svatební. A takhle blbněte v čajovně. Ale tak s notebookem, ne? My taky. svatební noc si vlak. A tohle je po 20 letech. Adam. Bam. A už to běží 4 minuty, takže potom to Eliška bude moc začít pouštět. A fuj. Jsme na mužce, ty vole. Počkej. Bam. Oh. Počkej, tady bude bzz. Mě rozsvít. Fuj, voda. Musím se umýt. Jak se máš? Potom si jdeš, tam si dáš věci, potom jdeš za bratem, si tam jo, tak třeba jo.
Ježiš, jsme uchyli. Myslím, že už to zpátky nemůžu nahrát. Mi vednou ten obočí. Jedna webka, ty vole. Jaká radost z toho je. Laskanou. A já mrkám jenom jedním, proč mrkáš oběma? Páče to, je ty. Dej tam tady Lincolna. Myslím, že ne. To teda doufám. Umíš vednout ten obočí. Jo. Je tam tohle. To je takový rozrastrovaný. Teď nikdo neví, co to jsem já. No divný oči. Koukej na mě. Velký nos, ty vole. Ale Martin, víš o tom, že na těch klauzurách máš to jeden papír. Že když to splníš, tak máš to. Ne, otočíš se ho. No, když to splníš. A sňozí. Nežer ty vlačky. Fuj, tebe smrdíš zuby. Ale nesejdem se zítra ve 3/4 dole na ateliéru, jako tam, kde jsme my, tam je to nejlepší, protože tam chodí nejméně lidí vždycky. A oni ti nebudou radit, víš co. Protože nahoře, když jsi nahoře, tak tam jsou 3-4, že jo, takže to jako... Co 3-4? Ateliéry, tam můžu vystavit. Já. Tam jsou 3 ateliéry. Wow. Budeme kreslit. Ale je to nejlepší dole. Marky, tak na mě počkej, Jako? Knírka. Počkej, Jociku. Já to nejlepší. aby nás tam bylo co nejvíc. Nebo Takový stlustý. Hitler, ty vole. Chtějících kreslů. No tak tam, když tak počkej, já tam dorazím snad ještě. Počkej na gumu. Já tě ráno volám, jestli to stíhal nebo ne. Budem v klidu. Počkej, počkej, to všechno bude všechno. To je guma. Já se to jenom zabudu, nechat ti to sedět. Tak to nemá co nejvíc, tak to stejně hodně. Počkej. Za chvilku je stejně hodina. Počkej. Takový Hitler. Můj čas. Ty vole. Je můj nejoblíbenější. A pak si Nějaký pošvárnej. Taková Hitlera, ty vole. tam z toho moc dál. Počkej, dej tam to razítko. Jo. Je, budeš moc potisky, ale Teda doběhnout si pro ty šaty. Mě to není pít. ona mě zacenzuruje buď. Počkej, nehyb se. My už to nějak nezbyl v nás, ne? Nehyb se. K.O. vole. Emoty, vole. To už. Ne, počkej ty. Z tebe udělám do uše, vole. Já budu fotit, nebudu moc. Počkej, počkej, ano. Kdyby si chtěli, kdyby si špatila, tak předlož. Počkej. Hej, ty by... To je kapuce. Mám křížky, on má srdíčko, to je To byly nervy. Hej, ale to je hustý. To dám Lidlu skautkou na čelo. Mám čelo na záchodě. To video za moc, ty vole. Myslíš, že se to natáčí? Kde páčou myšky? Ale ty jsi velmi pomalu, abych... To je dobrý, jako to. Popiš nám to do detailu a co? A pro to tlačení si jsem učila. Na, na, na. Mua! To No, nečího. dej mi pusinku. Jako ty kosmetičky větší do... Počkej, dáme si pusinku. Počkej, dáme si pusinku, počkej. Počkej sem, blíž. Proč? Mi to nejde. Já taky, no. Výkeby, ty vole. Tam to. Právě jak jsme vyprávěla se. La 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 la.